Národní strategie inteligentní specializace je předběžná podmínka Evropské unie pro to, abychom mohli čerpat zhruba 70 miliard korun na investici do výzkumu, vývoje a inovací. Je to vlastně strategie, která umožňuje zacílit peníze jak národní, tak evropské, tak soukromé do těch nejperspektivnějších oblastí, které budou mít největší přidanou hodnotu. Mají umožnit to, aby se odstranil jeden ze zásadních problémů české vědy, a to je spolupráce právě výzkumu s privátním sektorem, s průmyslem. Je velmi důležité, že tato strategie byla vytvořena nikoli partou úředníků, ale velmi důkladnou a dlouhodobou diskusí mezi zástupci průmyslu, veřejné správy a oblasti právě výzkumu. Z tohoto hlediska je to vlastně unikátní systém, kdy na základě dlouhodobé a velmi intenzivní debaty vznikla dohoda, co je nezbytně nutné udělat do budoucna, na co se zaměřit. RIS3 strategie je zaměřená regionálně, to znamená, že máme síť regionálních manažerů, kteří hledají a komunikují vlastně ty nejlepší možné varianty, na co se zaměřit. Jaká tam je infrastruktura, jaké tam jsou podniky, jaké tam jsou školy, jaká je tam tradice, a na ní se zaměřit. Jdeme tedy do úrovně, která je regionální, a to je velmi významné právě proto, že to je přesně šité na míru jednotlivým oblastem, nikoli nějaká globální, obecná, generální ta strategie. Je to skutečně velmi konkrétní a vypadlo nám z toho několik jasných doporučení. Máme tady zaměřené na strategické obory. Mezi ně patří digitální technologie, elektrotechnika, dopravní prostředky pro 21. století, pokročilé stroje a průmyslové technologie, péče o zdraví a pokročilá medicína, kulturní a kreativní průmysly, zemědělství a životní prostředí, společenské výzvy. A to bych řekl, že nesmíme zapomenout, protože v době, kdy máme migrační krizi, kdy máme demografickou krizi, tak je velmi podstatné, abychom se zabývali i těmito oblastmi. Pro úspěch celé strategie byly nesmírně důležité a v podstatě i velmi nezbytné takzvané národní inovační platformy. Na nich se právě sešli zástupci vytipovaných oborů, doporučení na základě unií, svazů, komor z toho hospodářského segmentu, byli tam zástupci veřejné správy, zástupci sféry výzkumné. A právě tyto národní inovační platformy stojí za tím, že máme nějaký výsledek. To znamená, je to výsledek spolupráce všech segmentů, které mají společný zájem. A to je zvýšení konkurenceschopnosti České republiky.